Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 14. února od mikrofonová za společnost X-Trade Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včera ta situace na trzích byla o trochu více nervózní, poté co do toho relativního optimismu na trzích ohledně možná ustupujícího koronaviru v Číně škohodila vidle čínská vláda, respektive politici v té provincii Hubei, kdy vyšlo najevo, že byla revidována ta metoda, prostřednictvím kterého se monitorují nakažení, a díky čemu se počet nakažených vyhoupil po nějakých 14 tisíc. A teď nám to celé zkresluje trošičku ty data, která jsme měli k dispozici, přičemž když se podíváme na ty počty nakažených, tak ty už rostly o nějakých 3 tisíce osob. Počet obětí 1383. A teď jsou ty nárůsty zase trochu díky té zvýšené metodice nebo změněné metodice vyšší, tak uvidíme teď v těch nadcházejících dnech, budeme potřebovat zase nějaká data, která už budou s tou metodikou a uvidíme, zda ty denní přírůstky budou klesat nebo nikoliv, jak se bude ta situace vyvíjet. A tady už ty denní přírůstky lehce klesaly, teď je to všechno úplně zase jinak, takže budeme muset počkat minimálně, já nevím, 2, 3, 4 a ideálně trochu více dnu, abychom dostali trošičku nějaký pocit z toho, jakým způsobem ta dynamika se vyvíjí a zda skutečně ty denní přírůstky zase začínají klesat. A to by mohlo potom následně tu situaci na trzích trošičku stabilizovat. Ale na to je zatím brzo. Aktuálně jsou ty čísla teda poměrně zase vysoká. Trhy prostě dál řeší tohleto riziko a je to věc, která s námi velmi pravděpodobně ještě nějakou dobu zůstane. Přesto všechno, ty ztráty včera nebyly zase až tak velké. V Americe jsme se nejdřív propadli o trochu více, pak jsme velkou část těch ztrát dokázali zlikvidovat. S&P 500, když se na něj podíváme, na nějakých 3373 dolarech, v podstatě na úrovni historického maxima, takže tam se o nějakém růstu rizikové averze zatím rozhodně mluvit nedá. Když se vrkneme na index volatility VIX, tak ten je na relativně nízkých úrovních kolem 14 bodů, takže ty tady zatím, řekl bych, navzdory všem těm rizikům zůstávají docela pozitivně naladěny. Co se týče nějakých včerejších fundamentů, dočkali jsme se hlavně výsledku CPI ze Spojených států. Tamní inflace zase nějak jako dramaticky nepřekvapila. Ta jádrová rostla o 2,3%, ta celková se pozvolna zvyšuje na 2,5%. Uvidíme, zda ten růst bude pokračovat, spíš bych si typl, že ne. Ale klíčová je ta jádrová, ta zůstává zatím docela stabilní, takže FED nějak jako nemá problém s nějakým výraznějším růstem. A samozřejmě je to zatím nějaký impuls tomu, aby zvyšoval úrokové sazby, to rozhodně ne. Jinak více fundamentů jsme se včera v podstatě nedočkali, všechno se točí kolem toho dění v Číně. Co zaujalo včera určitě, tak to byly zprávy ještě z Británie, kde probíhá docela takové menší zemětřesení v tamní vládě. Včera dost nečekaně britský premiér Boris Johnson po nějaké diskuzi, která byla asi bouřlivá, se svým ministrem financí, ho víceméně požadalo to, aby odstoupil, ten následně odstoupil, což vyvolává určité spekulace, že by eventuálně ta fiskální expanze Británii mohla být o něco větší. Částečně to pomohlo britské libře, která dokázala vlastně včera zpevnit až na tu úroveň 1,30 dolarů za libru, takže tam byl docela pěkný pohyb. Jinak na těch dalších měnových párech dolar nám spíše posiloval, respektive hlavně na euru, kde pokračuje prostě ta docela, už docela silná rally, kdy prostě euro ztratilo pevnější půdu pod nohama a víceméně prorazilo úplně bez nějakých zastávek tyhle ty dva důležité supporty. Aktuálně už jsme na nějaký 1,0830. No a z dalších měnových párů Japonec, tady žádné velké změny, Kanaďan podobně bez výraznějších pohybů, Australan stabilní, Novozelanďan rovněž stabilní během té včerejší sánce. Takže hlavně ta libra a euro, tam seděly všechny ty zajímavé věci. Ostatní ty, řekněme, hlavní obchodované měny byly relativně v pohodě. Zlato 1574 dolarů za unci, stříbro rovněž poměrně v pohodě včera bez nějakých velkých změn. No a pohled na ropu, ta pomalu krůček po krůčku se nám tak nějak se vrací na nějaké vyšší úrovně, ale samozřejmě stále výrazně ztrácí, aktuálně na nějakých 56
dolarech za barel severomorského Brentu. Takže tolik k tomu včerejšku, co se dneška týká, tak dnes tam zase nemáme nějak úplně nabitý ekonomický kalendář, máme tam nějaké zajímavější věci určitě z Ameriky, výsledky maloobchodních prodejů, to může být docela zajímavé, pokud tam budou nějaká vyšší, bude nějaká větší odchylka od konsenzu. Máme tady nějaké CPI z HDP z eurozóny, v konce i Česku, dneska máme výsledky HDP a CPI, jak se tak dívám. A to je víceméně všechno, takže maloobchodní tržby, plus ještě se vlastně tady ještě vidím, Michiganská univerzita bude zveřejňovat spotřebitelskou důvěru, což může být také docela zajímavé. Už jsou to ty únorová data, tak uvidíme, třeba se tam ten koronavir nějak projeví, když Amerika by měla být určitě méně zasažená než Čína a Evropa. Takže spíše ty první data, která budou to nasvědčovat o tom, jaký je ten dopad toho viru, tak to budou čínská a evropská. Takže tolik asi k té dnešní sánci. Zase samozřejmě to téma je prostě jasné, dění v Číně prostě zůstává jedním z těch klíčových, jednou z těch klíčových záležitostí, která bude ten sentiment na finančních trzích ovlivňovat asi nejvíce. Dnes ráno futures na americké indexy v podstatě bez změny, v Evropě jsme na tom podobně. Takže ta páteční sánce by měla snad začít více v klidu v porovnání s tím, jak se ta situace vyvíjela během včerejšího rána. Tolik tedy pod dnešek od mě vše, dámy a pánové, a děkuji za pozornost, sledujte nás na našich sociálních sítích, na našem webu a já se budu opět v pondělí těšit na slyšenou.